Jdeme do dalšího videa. Dneska je to reakce na Sibiřana, kde reaguje na to, že David má konečně práci. Já už jsem viděl několik TikToků, co David dělal samozřejmě, a konečně si myslím, že třeba David někam trošku se posune ve svém životě, nejenom skrz, co všichni víme, že to je největší na co tady může jako bejt, je tady mezi náma influencerma. Takže tak, budu moc rád ještě, ježli začnete to videjko, budu moc rád, když tady začnete like, komenty, budu moc velice rád, máte podpisku taky, můj merch, jako první odkaz mám tam sociální sítě, Twitch a Instagram, dávejte mi tam followy a my jdem na to. David od Shopaholic Adel, tedy už bývalý od Shopaholic Adel, si našel práci, jak zde můžete vidět, tak je v candyleaf.cz, jdem si dopustit. Já, kámo, myslíte, že ho tam jako fakt vzali, jakože seriózně? A nebo jakože toho tam vzali jenom kvůli tomu, že teď kolem něj je teď hype a tak jako si na něm udělali tak jakoby trošku jméno. Tady Urbínek! Ne, kecám, tady Frigamer.cz, začal jsem balit objednávky tady na Candy Life. A jestli chcete zabalit i vaši objednávku, tak napište tady dolů do komentářů své číslo objednávky a já vám ji zabalím. A když každé objednávce, kterou tady zabalím, tak... Já je hroznej kamo, jak dáš vždycky ten střih, já vím, že to jsou nějaké určité věci, co oni ti řekli, že máš říkat a ty si to asi nepamatuješ, Davide. A je to hrozné, to je jak bych byl. A každou věc... To je jedno, to je jedno. Každá věc se bude balit. Já budu balit. David Shopaholic budu balit. Tvoje objednávka. Jo, vypadá to divně. Každopádně taky hodně lidí psalo, že to je jeho práce, teď, že si našel práci a podobně. To není jeho práce, prosím vás. Tohle všeho vypadá to na to, že to prostě spolupráce. Natočím tenhle ten TikTok, udělá pár. No, to já jsem si to kámo myslel, že to nebude jeho práce, vole, jakože seriózně si vzít jako Davida do práce, tak si myslím, že to jako i tak nějak trošku uškodí tomu jménu, ale zase jako na druhou stranu asi je to, že to méně uškodí, než to přinese. Takže což je dobře, vlastně v podstatě. Takže tak. V TikToku, kde balíte objednávky a hotovo, typek dostane zaplaceno. Jako je to 100x lepší spolupráce, než ta spolupráce předtím, co měl všechny ty gamby, kamu sásky a blbosti. Já to nechápu, tady to fakt odpad, Davide. Tohle je taky neškodné, to je taky to, že... A... To jsou prostě mňamky, ty nikomu neuškodí, maximálně tak trošku v obezitě. No, ale co, za to jsme pyšní, ne? Za tady to bříško, jsme přece Češi. Se baví chlapec. Tak dostanete ode mě od Frigamera.cz dárek. A těším se na vaše objednávky, které mi napíšete tady dolů do komentářů. Musíte furt hedit? No tak se našel práci, co je na tom? Jak říkám, to nejspíše nebude jeho práce, to budeme prostě spolupráce. Lidička zlatička, neříká to Adélka? Fakt? Kamo, mě ale lidi fakt občas na internetu přijdou hrozně hloupí. Ty máš to nejvíce očividnou věc a oni, oh, pane bože, to říká Adélka. Samozřejmě na to tam jakoby to je reference, ona se s ním rozešla, už spolu nejsou, on je s námi od ní, ano, je to od ní hláška. Ježiši kámo, já to nedávám. Vítejte dámy a pánové ve světě. Já občas internet reálně nedávám. Ahoj, tady Frigamer.cz. Jasně, tady balí nějaký. Objednávku pro Květu. Taky z extra, ho? Kámo, a jenom bych rád řekl, že no dobré, prostě balí. Tohle to mám první video, 900k. Ty, co? No tak kámo, to přinese uka. Kámo, jak jsem říkal, že to bude mít jako jakoby nějaký špatný dopad, tak jakoby klaním se Candy Life, jakoby jste dobrý marketáci, si myslím. Kámo, jakoby skoro milion, milion a čtvrt, vole, a tamhle ještě jedno video, který taky bude mít kolem toho. Poprosím jednu spolupráci tady s Candy Life, poprosím jednu spolupráci, ano, budu moc rád, když mi dáte spolupráci, děkuju. Chtěl bych tak jíst, chtěl bych tamhle ty bramburky, ty pítíčka a tak dále, díky moc. 1 200 000. Ahoj Petr. Takže ano, tohle to funguje více než dobře. Ano. Tahle ta spolupráce, ten nejvíce zhlednutí, co tam kde měli na tom profilu. Podle mě David si ani neřekl hodně, tak... Já se vždycky kámo koukal na Candy Life, oni tam měli vždycky takový hezký hol... sladkosti tam moc měli hezký. Že je to hodně levná reklama. Každopádně jsem rád, že má aspoň nějakou normální... Co to ještě tohle za TikTok? Já jsem šel ze školy, tak jsem potkal nějakýho chlapa. Vypadá spokojeně, no samozřejmě, že vypadá spokojeně. Každopádně jsem rád, že má aspoň takovouhle lepší spolupráci než to, co měl předtím, protože to byl fakt odpad. Každopádně, když jsme teda u bývalého Shopaholica Adel, tak si pojďme na budoucího manžela, ale jelikož tu máme vyjádření ohledně mého muže od Adélky, tak schválně. Označen Jan Kulas, což je ten její přítel. Jenom, že jsem totiž před chvilkou brečela. Já s tebou nebudu sympatizovat, to jsi nemusela říkat. Jo, protože já jsem tady chtěla něco říct za prvý. Přestaňte Honzu označovat na nějakých pitomých, přiblblejch, prostě videích na TikToku, jeho to nezajímá, chápu. Ona může. A jo, já jsem znovu nevšiml, když na to reagoval, vole. Přesně to, a jo, ty vole. Nezatahujte ho do mojí minulosti, jo. A za druhý...
Kamo, tak já se na to nedívám. Mě taky lidi označují. Ježišmarja. Občas mě lidi označují fakt zajímavých věcech, ze kterých nakonec udělám video. Ale většinu času to je. Když zadáš zavináč, tak tvůj třetí označený tě musí pozvat na rande. Kamo, to se mi teď za poslední dobu stává hrozně moc. Jako kamo, fakt jako, jako jste si jako kamo, jako asi sedli tyhle na hlavu, kamo, nebo jako já nevím. Jste fakt jako tak retardovaní, že si myslíte, že když mě někdy označíte, že někdo to jako řekne, že vás někam pozvu, jebe vám, ani náhodou ty kokot, ani náhodou. Protože se mi líbí ty edity, co dělají naši faninky tady na TikToku, já nevím, třeba jako keksíci a tak dále, já se nepamatuju tady ty jména, ale jich hrozně moc. Nebo Mario keksíci a tak dále, je tam hrozně moc a mě se to hrozně líbí, protože vždycky tam jsou třeba tři divný videjka a pak kámo jedno, který je fakt dobrý. A mě, kámo, děkuju za to, že nás tady takhle podporujete jenom takhle na TikTokcích a tak dále. Děkuju moc, doufám, že se k vám to takhle zůstane, tady to slečny. Já vím, že chodíte hodně na naše akce, já se to moc vážím, ale jinak děkujem moc krát, děkujem. Fakt super. Tvůj druhý označený tě tajně miluje. Dostaneš 100 milionů, ale musíš být týden na soukromém ostrově s prvním tvojím označeným. Jsi říkám morej! 100 mega bych bral, ale neoznačuji. Něco vám řeku a přiznám se vám. Ježíš, furt ona něco přiznává, kam ona furt sničuje sama na sebe. Je to pravda, s Honzou se znám díky Badučku nějaký 3-4 roky. Tak Borka, mega šlajska. A měla jsem tu možnost, mohla jsem s Honzou bejt, než jsem poznala Davida. Mně se strašně líbí, jak ona tady má to háčko. Kdybyste nevěděli, tak to háčko to není jakože Honza, protože Honza je Jan. Lituju toho, že jsem s ním prostě nebyla před Davidem, protože bych měla klidný život. Neměla. Měla bych klidnou práci na... Neměla. Na internetu a tyhle ty hroty by nemusely vůbec bejt. No jasně. Ty furt myslíš jenom na sebe, ty bys měla klidnou práci, to. No já bych neměl nejsledovanější video na kanále. Kápeš, zlatý David, já? Já myslím, že teď asi předevčinu musím vyřadat tady. A tady to neříkal, že tady ty čísla má, jenom bych se mi chtěl podotknout, jo? A najednou se s nima se chlubí. Mám Davida rád, vole. Nech mi Davida být. Ale vy se, můžete si o mě myslet, co chcete. Já nejsem tak špatný člověk, Honzovi. No, jo. V životě nic neudělá, miluju toho kluka, jednou si ho vezmu. No jako možná mu jednou něco vezmeš, Davidovi si brala hodně věcí. Je to ten pravý, ze stárnu s ním, vždycky budu po jeho boku. Ve tvém předešlém vztahu ze stárnu podle mě David, o dost. A zkuste na něho šáhnout nebo něco a budu se za něho klidně prát. To je oficiální výzva, počkej Adelo, to je oficiální výzva, já ji přijímám. Já přijímám tu oficiální výzvu tady, si mě vyzvala na Street Fight, beru to. Ne Street Fight, ale Clash of the Stars, ty vole, žádnej Street Fight. Jdi do Brna. Pro tebe přijedu s mým polorozpadlým autem, protože vydělávám desítku hrubého. Přijímám tvůj výzvu na fight. Honza je prostě... Už vím, co si Sibiřan bude kupat jako nový auto, takže shut the f**k up. Tě moje všechno. Řeknu. Já řeknu vám to asi takhle, nechcem. Jan Kulas, navždy tě budu lásko bránit a stát po tvém boku. Nikdy v životě tě neopustím, to ti slibuji. Strašně moc tě miluji a děkuji za vše. Vážím si toho. Tečka. Aby ty storíčka byly dlouhý. Ale co se týká Honzy. Prostě já bývalý neřeším a minulost. Oni mají potřebu na internetu pořád řešit mě, aby byli zajímaví a měli čísla a sledovanost. A mluvilo se o nich. Já bývalý prostě neřeším a minulost. Jo, asi takhle bych to uzavřela. Řeknu vám to asi takhle. Šáhnete na Honzu, šáhnete na mýho psarika, tak budete mít co dočinění prostě se mnou, protože... Já už jsem říkal. Už vím dávno, že na něj čehla teď veterinární služba. Ale já tvoji výzvu přijímám. Protože za Honzu a za pejska Rika já se budu klidně i prát. Za mě se nikdo nepere, ani za mě nepere. Musím prát, vole, peru na 40, vole. Do roztrhání těla, jak se říká. Protože na Kámo, kdybyste viděli si vyřadu být, tak se posrete, ty vole. Tam je takový bordel, a on tady bude říkat, že pere. Mná, že jo, vole, ale ty vole, ten jeho věšák je ty vole danej do takovýhleho stupně, kámo. Takže jako, já nevím, no. Honzu a na pejska Rika a na naše budoucí miminky. Třeba kámo, jakoby doopravdy si Břan má vymezený tyhle jeden prostor, jakože obrovský prostor pro věšák, kámo. On má tak velký barák, že má nové jako tam by se nové vyšlo 6 dětí. A on to má prostě v té místnosti jenom jeden věšák, kámo. Na sušení prádla. No. Který budeme mít a povede se nám to mít. No to prosím ne. To prosím, počkej, už jsou ty žaby venku? Ne, nejsou, ale začíná to tak snít, že ty žaby začnou pršet. Miminko, já si nenechám šáhnout. No jako to je podle mě dobře, no, že si nenechá šáhnout na miminko, to by zavanilo hodně zvláštní deviaci. No, ano. A můžete dělat, co chcete, sociálka mi to dítě nevezme. Bude mít
Všechno prostě. Všechny psychické nemoci zděděné? Možná? Ježíši Kriste! Nechte nás na pokoj. Já si jedu svoji práci, svůj život, svoji rodinu. Jo, btv... Prosím vás, mám ještě jednu otázku a to pustím hned. Co ta Adele a ta charita? Protože dle všeho Adela vybírala tu peníze na charitu a úplně ty peníze nedala. Ona tady... Co? Vybírala na tohoto pána. Už jsem to načukl v minulém videu. To jí ctí, ale... Zajímá mě to, napište do komentářů, protože to je nechutné. A na tohle pána vlevo, jo? Děkuju. A tady jakože hrdinsky... Říkala, až dorazí domů. Hrdinsky si tady natočila, jak prostě posílá dárky. Dle všeho, co bylo na TikToku, to nemůžu zaručit tyto informace, každopádně budem z toho vycházet, jestli to není pravda, napište do komentáře. Dle všeho vybrala 80 tisíc coinů a poslala mu nějaké 3 tisíce coinů, takže ona dostala peníze, tam o půlku přišla, protože si to bere TikTok, a pak ne, že by ty peníze předala tomu typkovi, ona mu poslala kolik? 5% necelých, třeba 4% z toho, které tak ještě byly spůlené, protože to zase poslala přes TikTok. Takže nejenom, že mu neposlala skoro nic z těch peněz, ale ještě to nic bylo ustřihlé o velkou část kvůli TikToku dvakrát po sobě. A tady napsala coin lomeno peníze na podporu a jako pomoc pro něj, takže na TikToku, což je moje orace, moje flashbacky na to, jak jsme se sestricem orali pole. Stejně jako YouTube na živnost vydělávám nejen pro mou rodinu, ale i pro našeho páju, krále a hrdinu TikToku, pomáhajme na dobré věci a správné věci. V dnešní době se těmto lidem, jako je pája, vůbec nepomáhá, je to škoda, on si to zaslouží. A ono to je strašně hezké, Adélko, že jsi tohle udělala, ale to, že si zatopila ty vole těch 95% všech peněz pro sebe, to neřekne. Nezmíníme to. Necháme to pomávat. Ajajaj, ty vole, druhá Maja. Phelps, ta to nechá plavat, to je jedno. Já nikoho neřeším jako někdo. Tady jo řekl něco, co jo, se týká Honzový práce. Jan Kula, jsi pracující a správný dospělý muž. Kámo, to je jaký shot, prosím tě, to je jaký shot na Davida. Jsi pracující správný dospělý muž. Dobré shoty na Davida, ale David, no jo, no. David už má taky práci. Aha, vážím si tě a to moc, jsi můj celý život. Vy říkáte, že tam má nějakou kolegyni, že s ní něco má takovýhle bla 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 keci. Já vám něco povím. Já náhodou se kamarádím s tou kolegyní jeho. Jo, tříkolka. A je hrozně super. Ježiši! A má svýho přítele, tak... Takže čtyřkolák, ty vole. To nevím, dva páry, no to je zvláštní. Ale to je vaše věc, žádala. Proč by měla něco s mým Honzou? Nechte, co se týká jeho práce, nechte bejt. Protože je tam v té práci spokojený, já jsem ráda, že pracuje. David už taky. Protože je to správný pořádný chlap. Takže správný pořádný chlap musí pracovat. Robotaj. Nechte jeho kolegyni na pokoji, ta má svůj život. Jo, já mám jeho kolegyni náhodou strašně moc ráda. Je to nejlepší, nejskvělejší holka. To je falešnější, než když jsem se pokusil zpívat v hudebce. Jaká může být. No. A klidně budu bránit i jí pokavať. Ty vole hudebka, vole, no to byl tragédie, vždycky na nic, no. Ty more, furt, a mě nikdo nebrání, chápeš to? Borka brání celý, hej, ona brání normálně celý Ústecký kraj. To brání smrada, určitá skupina lidí, ale tyk ona brání úplně všechny, domobrana. Máte nějaký keci, co se týká jeho práce, jo? Takže jo? Stačilo ohledně Honzy. Neřešte ho vůbec. Da. Nezatahujte ho do toho, buďte tak laskaví a prostě co se týká Honzy, pejskarika, našeho budoucího miminka. Proč to vypadá jako prostě koule, co má na krku? To vypadá jak merch od Koza Bobkova, ty vole, tady. Normálně tady jí to jde nahoru a její hlava je žlut a... Kámo, ježiši, ty jsi takový čurák, ale ono to taky je, vole. Adelo, dobře jsi to oblekla, no? Takže jsme viděli, že David tohle všeho již má... Není to práce. Asi. Předpokládám, že to není práce, že to bude prostě jenom spolupráce, chápeš? Mě zajímalo, jestli David má živnost na to a fakt se bude věnovat jenom tomuhle, ale asi jo, říkal, že chce streamovat, tak uvidíme. Nebo možná půjde do práce. Kdo ví, kámo, já už se o to reálně moc nezajímám. Já se podívám na to, co se vydá na TikTok. Když je fakt něco velký. Kámo, za měsíc bude David kdo? Kihrot, tak mi to někdo pošle na Instagram a dobré. No a Adelka vypadá velmi spokojeně s novým přítelem. Dávám tomu měsíc, než se vytáhne nějaká hlasovka nebo něco se vytáhne. Už se stalo, kámo, jako tady to videjko je, a nevím, jak dlouho je tady to videjko, 3 dny a já jsem viděl asi před 4 dnama nebo 5 dnama to, jak se pohádali na streamu, jak se tam Honza rozbrečel kvůli tomu. Kde se ukáže, že se zase vlastně nemají rádi, anebo jsou nějaké problémky. Měsíc maximálně tomu dávám. A přijdu s novým videem tady o tom. Takže můžete mi napsat, co si myslíte do komentářů, můžete dát like a odběr. Merch vám neřeknu, ať si koupíte, protože ještě není. Ale já vám to můžu říct, ať si ho koupíte. Budu vám stát, jestli kudy to dopomysku, máte tam můj merch jako první odkaz. Máte se zajistit jako Twitch a Instagram, nevíte tam flowy. A děkuju mnohokrát, jestli kudy na této video.
Dejte lajky, komenty, mějte se krásně. Čau!